Důvodem k tomu, proč hospodaříme šetrně, je jednak vlastní hospodaření, kdy nám tento způsob snižuje náklady, a jednak je to přínosné i pro uchování a zlepšení stavu lesa, o který se staráme. Šetrné hospodaření není dražší, samozřejmě na začátku je trošku náročnější na čas při vyznačování těžeb a podobně, je trochu dražší těžba, ale následně ušetřené peníze to bohatě vynahradí. V podstatě strategie win-win, kdy z pohledu ekonomiky vy snižujete náklady a z pohledu ekologie se zlepšuje stav lesa. Více než 4 roky hospodaříme ve standardu FSC na cirka 11 000 hektarech. Je pro nás přínosný zejména v tom, že nám otevřel brány do některých závodů, kde odběratelé požadují dříví certifikované ve standardu FSC. A vysoký význam to pro nás mělo zejména v době kalamity. Když jsem tady před 30 lety začínal jako adjunkt, tak se k obnově lesa využíval především hospodářský způsob holosečný. Představte si to tak, že se vykácí kus lesa, to znamená, že vznikla paseka, nejčastěji obdélníkového tvaru, a na tu uvolněnou plochu holou byly vysázeny nové stromky. Samozřejmě o ty je nutné pečovat mnohem víc než o stromky, které vyrůstají v podrostu. Chráníte je proti buření, chráníte je proti zvěři, případně stavíte oplocenky. V té době nebyly cíleně využívány tvořivé síly lesa ani vývojové procesy. Využíváme podrostní způsob hospodaření, to znamená, že při obnově lesa vybíráme k těžbě jednotlivé stromy. Když tomu porostu je dneska kolem 80 let, tak jsme odebrali, dejme tomu, čtvrtinu z počtu stromů a tím pádem došlo k tomu, že se k půdě dostává více světla i více vláhy. To iniciuje rychlejší rozklad humusu, tím pádem se v té humusové vrstvě nachází více živin a iniciuje se nástup přirozené obnovy. Tady máme na ploše menší než metr čtvereční spoustu stromků z přirozené obnovy. 1, 2, 3, 4 modříny, 1, 2, 3, 4 smrky, 1 baby břízu a 1 vrbu. Tento přístup má více efektů, zmíním asi 2 nejdůležitější. Jedním je tedy nástup přirozené obnovy, kdy potom nemusíme zalesňovat, a druhým je zvýšený přírůst na stromech, které v porostu zůstávají dále. Je to přístup, který má několik fází a může trvat až třeba 30 let. Jsme ve zhruba 125 let starém lese. Kolem mě vidíte výsledek 25 let práce, lépe řečeno spolupráce lesníka a lesa, kdy těžbou jednotlivých stromů postupně upravujeme podmínky a umožňujeme růst stromků nové generace. Zároveň nám tady přirůstají ty pěkné stromy, které tady ještě nějakou chvíli budou. A výsledkem tohoto přístupu je les, který je rozrůzněn jak druhově, tak prostorově, tak i věkově. Tyto 3 faktory jsou důležité pro budoucí les, tak aby byl dostatečně stabilní a přinášel užitek i dalším generacím, které tady budou hospodařit po nás.